Dobrý večer, bude stručný, rychlý. Měli jsme špatný vstup do utkání, ten první gól nás trošku zmrazil, pak jsme už pomalu začali tu hru zlepšovat, vytvořili jsme si nějaké příležitosti, ale góla jsme nedali a bohužel bez góla se nedá bodovat. No, to je asi tak všechno v zápasu. Tak my jsme ze Slaví prohráli oba zápasy v přípravě, víme, že to byl velice kvalitní mustor a připravovali jsme se na to. A myslím si, že to byl výborný zápas, Slavia hrála výborně. Myslím si, že se k nám trošku přiklonilo štěstí a proto jsme vyhráli.